dva, tři, čtyři. Dobrý. Děkuju, naschle. Čtyři, tři, pravá 3:30, jo? Pravá 3:30. A bude levá 4:05:50. A nahoře levá 9 odboč, 60 dolů. Pičo. A pravá 8, 40. A bude pravá 3:02:50. A levá 4 beton, 30. Beton, jo? 30. A pravá 2, váže levá 2, 150. A bude pravá 5:100. A jeď. Jeď, jeď. Pravá 4:40. A bude levá 5 beton, jo? Levá 5 beton, 40. A bude levá 5 celý most, 50. Levá 1:60, jeď. A pravá 1:40. A bude pravá 2, 0,5 beton. Váže levá 3. Váže pravá 1:40 a bude levá 1:30 a bude levá 6, 40 a pravá 5:40 a levá 1, váže pravá 1, váže levá 4:80 a levá 2, váže pravá 2 beton, 150 a jeď. Teď jedu. Co umím? A levá 1:40 a bude pravá 2:4 beton, váže levá 4 beton a bude vlásenkou 200 a pravá 2 150, jeď, jeď. Držo, držo. Pravá 250 a bude brzda, retarder zleva. Do Stálovo. Za retarderem 50. Se brzdě brzo. Pravá dva dlouhá, utáhne tři most, 200. A bude levá 5 beton, 40. A pravá 4 beton 120 a levá 4 odboč na hlavní 250. Jeď, jeď, jeď. Držo, držo, neboj se. Retard, brzda, retarder zleva. Pravá 2. 120 rovně a bude brzda, klouže, levá 7 za strom. Váže pravá 6, 50 a bude pravá 2 kat, 40 a levá 1, váže pravá 1, 80 a bude brzda, retarder zleva. Dvěstě, probrzdi, horizont right, váže pravá 2. V
Hlásenkou 200. A bude levá 2. 2. Jo, levá 2, 2. 3. Váže pravá 3 beton. A bude cíl 100. Dobrý. Kameru. Jo.